Dámy a pánové, a naším třetím hostem je můj další milý kolega Ondřej Vetchý. Ondřej Vetchý patří k činovernímu klubu, i když k těm mladším, že jo? Teď už ani ne, vy? No. V činoveráku se hrajou hry dlouho, protože mají úspěch, tak tvoje nejdelší je která, Ondřej? Tak moje nejdelší role je shodou okolností postava Tichého, ve hře tady pana Smočka, podivné odpoledne doktora Zvonka Burkeho, kde mám tu čest hrát tady se svým milým kolegou a kamarádem Bolkem Polívkou. Takže to je, musím říct, představení, v kterém se potácím už, řekl bych, třeba 22 roku. Je to šílený a v podstatě jsem se to doteďka ještě nenaučil. No. Jo. No ale 22 let, to je jako... No ale byl takový... Jenže mi to nevíme každý den. Jak jsi byl takový mladičký, ten Ondra byl mladý kluk, že jo, a teď pořád ještě nebyly mobily, tak on pořád... Ano, Jirenko, já samozřejmě, já o tom vím, já se zítra stavím, prosím tě. Teď ale nemůžu... Za chvilku jsem Maruško, já tě volám, protože čověče, mě to dneska nevyšlo, ale samozřejmě zítra přijde, říkám, že 17 hodin, 18 hodin, další zase Maruška, potom zase Martičko, proč se tak dlouho neozval? Já říkám, pane Vetchý, kde berete čas na četbu? Ne, musím říct, že když mi kamarád říkal, že o tomhletom formátu pořadu, že ten host, který tam přijde jako třetí, je tak trochu jako za blbečka, tak jsem... Tak jsem... Zkrátka, nechtěl jsem uvěřit, ale vidím, že ten form... Ale není že to tak, držíte, že... jako, je to ne, sympatický. Ne, my občas jako... děláme právě překvapení, jo. Že na závěr dáme někoho vůbec nejchytřejšího. Ale... No. A kdo, koho ještě čeká? Ne, není to tak, ale je pravda, že právě protože diváci si trošku myslí, že ten třetí bude takový podivín, nebo takový zvláštní, tak my to někdy schválně narušíme, jako třeba dneska, víš? Děkuju vám, no. Děkuju vám za tu výjimku. Ne, musím říct, že jak jsem měl tu čest tady sledovat svý milovaný kolegy a milovanýho pana režisera Smočka, tak jsem se vlastně stal, jak už se mi to stalo několikrát během představení, na což poukázalo vždycky Bolek Polívka, že jsem se stal zase divákem. A že když jsem to poslouchal, tak jsem se úplně jsem měl ten scizovák, že vlastně jsem teď vlastně ani nemůžu přijít. Je to velkou ctí pro mě a jenom proto, že ten čas v tom činohráku je nemilosrdný, že drtivá většina mých kolegů, kteří byli fantastický herci, byli unikátní, byli to herci, který si pan Smoček vybral z naprosto nejširší plejády, která tehdy byla. Teď už by se ten činohrák takhle asi, i kdyby jsme tam zkumulovali všechny herce ze všech českých nejlepších divadel, tak se obávám, že by už ten činohrák takhle hutnej už nikdy nebyl. Takže já vlastně na tom jenom parazituju tím, že ti nejlepší už tady nejsou nebo jsou ve výslužbě a to je příležitost pro oportunisty jako já, že se najednou tady ocitám na téhle lavici vedle pana Smočka a vedle Volka. Počkej, co, jak to o mně mluvíš? Vedle Ládi, tady k mně, no, vedle Ládi. Teď tě začnu za taky vykat, no, nebo ne, co? Ne, to byla klukovina. No, to... Já bych si taky myslel. Jo. Ty jsi jako chtěl vypadat ještě úctivější, než jak seš? No, ne, já jsem jenom to... Trošku zase vžil do Tichýho. Zase. Jo, malinko jsem vžil uctivý, do Tichýho. Ne, nechtěl jsem jenom říct, že vlastně, když o panu Smočkovi budu mluvit jako o Láďovi, tak vlastně mnozí z vás třeba, je to pro vás určitě víc pan Smoček než Láďa, pro mě je víc Láďa, a když no, ho takto odčastuju, jako před tímhle jaksi planérem, tak jsem se bál jenom pro orientaci, aby se to urychlilo. A prosím tě, ale já říkám osobně, a ty to budeš vědět ještě líp, ono je docela komplikovaný, když člověk takhle si zažije párkrát režírování pana Smočka pro tebe, Ládi. No jasně. A pak přijde někam, no, to je, to tak je konec. To docela to je těžký, špatný. Ne? Nebo Polku. No je to tragický, protože když vás třeba...
pan Smoček ho Láďa. Jako na... Stále si udělal figuru pro toho třetího dobrou zatím. Když... No, děkuju. Je fakt, že když vás někdo takhle navnadí a vy pak přijdete do toho světa tam venku, mimo činoherní klub, tak máte značný potíže. A stanete se vlastně potížistou, protože čekáte víc informací a už je velmi často vůbec nedostanete. A když se jí domáháte, tak to komplikujete všem, že jo? Takže musím říct, že projít tímto procesem dlouhodobým směřováním kamsi, protože přišel jsem v činoherním klubu na to, že jenom systematickou prací s nesmírně talentovanýma lidma se z vás může stát někdo, kdo přestane být zaměnitelný. A když se to pokoušíte aplikovat na jiných projektech v jiném prostoru, tak většinou ty lidi tuhletu zkušenost bohužel nemají a vznikají z toho problémy. No. Já jinak chci říct, že mám ty vousy, protože... Na jsem... to se nikdo neptal, ale řekni nám to. Že... Mě pan producent Bírman, Rudo, Rudko, vyzval... Že já jsem věděl o tom, že sem půjdu už s jistým předstihem a jelikož jsme tady tři muži s poměrně výrazným profilem, aby došlo k lepší identifikaci. Jo, no, no. Kdo je kdo, tak no, si nechal kdo, ty fousy. Jeden si nechal jako obarvit vousy na šedivo, já trochu jsem si obarvil na černo a ty se zoholil, taková byla dohoda. Ano, taková byla dohoda. Akorát, že ty jsi si z toho pořadu udělal takovou zpověď, ale nám to nevadí. Tak chceš se vyjádřit ještě k Brnilím? Ne, přiznám se jenom, že představa, že v té zpovědnici budeš sedět, ty je pro mě děsivá. A nechceš ještě k brýlím něco? Tak k brýlím? No, ty brýle mám, protože mám nemocné oči. A to tetování mám od své dcery, ale je jenom prchavé. Mám ho jenom asi na 14 dnů. Je to v obtisk jenom. No, je to jenom obtisk. No. Asi jsem někoho zklamal, že nejsem tak drsnej, ale je to jenom obtisk. No. Ale ty bys možná zastal tři hosty najednou. Tak nevím, to bych musel vyzkoušet. To bych musel vyzkoušet. No, ale... Jako já neodolám tomu, jsi v dobrý fyzický kondici, Ondřej? Opravdu nevím. Já vždycky ne. Já vždycky, když tě vidím, tak si říkám, jestli jsem neměl taky cvičit. Já bych si už u tebe nehejbal, Liníku, to už... No já už si to dneska neříkám, já dokonce jsem se sám rozhodl, že ne. Každý má něco, ale zase vždycky u tebe si říkám, že na tobě je vidět, jak tě to jako zpevňuje, tak jako... Ale bohužel jenom fyzicky. No to se často hodí, ne? No často, ale když nejseš jako v té interaktivní komunikaci s tím vnějším světem, tak to vlastně ani neupotřebíš. Počkej, ty seš na třetí hodně komplikovaný dneska. Ty jsi řekl v interakci s vnějším světem, ale... To byla... To tady měl být fotbolkem možná ještě. Ne, ale že to je dobrý jako i v tom, že to budí určitý respekt, ne, a tak. No a nebo to naopak může i jaksi provokovat, nebo... Jo, jako k souboji, jako... K konfrontaci všeho na všech úrovních. A takhle upřímně, to si neumím já představit. Myslíš si, že to působí nějak na ženy, jako pozitivně? No a často odpudivě a... Já si to myslím právě. Proto jsem se rozhodl necvičit. Ne, to... ne, je to takový to asi to nejmrštější, co člověk může jakoby aplikovat nebo uplatňovat na, v té interaktivitě, že prostě budu používat tyhle ty jako takový ty brachiálnější jako dovednosti. Jako třeba Bolek prostě má šarm a je vtipnej a no nemluv říct, jenom že... o něm. No dobře, nebo Honza tady. Kluci. Je to prostě těžký v týhletý jakoby profesi, která je náš prošpikovaná takhle oduševnělejma, ušlechtělejma chlapama, jako jsou ti dva třeba muži na stranách, nebo na straně, tak je těžký... Mluvíš hezky, pokračuj. Je těžký po stranách, je těžký se prosadit, takže člověk se chytá, čeho může. Já jsem ale kulturistiku dělal do 13 let, pak jsem toho nechal a postava mě zůstala. Čili rád soustředuje lidi, kteří prostě, no,
Ano. Jsme tady čtyři z Činoheráku, teď právě, teď. Že? No, prakticky všichni, já jsem si tam tak u vás s dovolením, ano, to, ale... Jo, dobré se o tom zmínit, že jsme tady čtyři, jak kdo hrál několik vlastně, sezon u nás, jako pan Jan. Já spíš obdivuju, že ten Činoherák si to pořád drží 50 let, je neuvěřitelný. Kdyby o tom rozhodují diváci. Ano, no. Ale co ty, jak jsi to máš pocit, když takhle hraješ Činoheráku a tam pořád plno? Tak ono upřímně řečeno, to divadlo je malinký a těch 220 lidí se sežene vždycky. Tomu nevěř. Tomu nevěř, já hrál kdysi v Podnicích, že nás bylo na jevišti víc než hledišti, hele. Je pravda, že nás bylo 13 na jevišti, jsme hráli Shakespeara, ale když jsi se pojel do hlediště, jak jsi se rozesmal. Teď mě pan Smoček Láďa poopravil, že se tam vyjde samozřejmě víc lidí. Kolik teda přesně? Já bych to tipl, že když se to divadlo napěchuje, tak kolem 300 diváků se tam vejde. Ale samozřejmě nevím, jestli to bude vidět někdo třeba z nějakého požárního, protože asi my porušujeme možná tím nějaký pravidla. A co, po co ti jde teďko? Když jsme neschořeli. Jistě to vzal jako zpovědníci opravdu, že bychom se... My jsme sice hořeli. Je to pravda, že jsme hořeli, jsme ale nezhořeli. Hořeli od svíčky záslona, ale neschořeli jsme. Neschořeli. A měl jsi tam prosím tě někdy nějaký incident? Tam jsou diváci blízko, že jo, v Činoheráku. Tohle je úskalí Činoherního klubu, protože jak diváci jsou vlastně metr od vás, někdy i míň, jako jo. Tak třeba vím, že nějaký kolegové třeba doplivnou až do 7. řady. A to, víte, ono vůbec, jako ta důvěra mezi náma musí být, protože některý kolega se neubrání, aby vám, vím, třeba proč se neplevil do pusy. A to je věc, která vlastně, jak to je osvícený hodně, tak ty lidi třeba ze 2 metrů vidí, že mi plivl do pusy. Do pusy. A teď čekaj, jestli polkneš. Teď čekaj, že to budu řešit, jako. A je jako obtížný se udržet, protože třeba ten kolega není zrovna třeba jako atraktivní nebo přitažlivý. Když tam letí třeba mucha a všichni tu muchu vidí, jo, to je prostě, to je jako když to je jako takový jako mouchu. Mikroskopický divadlo, že tam třeba lítala jednou masařka a ta masařka zničila celý představení. Protože ji všichni vidí, že jo, a vy pak že ty lidi nekoukají třeba na Ivanku Chýlkovou, ale koukají na masařku, která si sedne třeba někomu na hlavu. A vlastně třeba v Národním divadle by to nikdo neřešil. Jseš si jistý, že se to dělo zrovna, když hrála Ivanka? To byla první, která mě napadla, promiň. Jo, promiň. V Národním není vidět ani sršeň. No. Tam ani ptáci by nebyli vidět. No, tam se ztratí síkorka v podstatě, ale... No ne, od labutí nahoru to jde. No. Utí nahoru, ale zase to je ten půvab Činoheráku, proč se tam dá hrát tak, jak se dá hrát jenom tam, že? Pánové, je to takovej zázrak, ne, malej celý Činoherní klub a jeho historie. Samozřejmě s vaší velkou zásluhou, pane Smočku, pro tebe, Láďo. Ale... Já jsem tam věděl, o kom mluvíš. Jo, no. Ale myslím si, že to bylo z velké části taky štěstí a požehnání, ne? To byla náhoda. Ale šťastná. Šťastná náhoda, neuvěřitelná, protože když mě... Já totiž na to zapomněl, na to výročí. Čestný slovo. Jo. Já to nesleduju, ano. Jak dlouho to trvá. Mně se zdálo, že to trvá asi 30 let. Ano. Pocitově. A teď mě překvapilo, protože jsem potřeboval, znovu se vracím trošku k psaní. A Vláďovi, řediteli Činoherního klubu, jsem říkal, to je fajn. A on říkal, abych se moc netěšil, že máme 50letý výročí. Ano. Bumho. Jste ustrnul. A já jsem úplně na něj zíral, že je 50 let výročí. Letos se to stalo. Ano. Já jsem se těšil, že budu mít čas na psaní. A místo toho... Musíte slavit. Je, musel jsem spousta intervjů a pokrylo to celou sezonu. Ale já pocitově mám pocit, že 30 let. A ty, Ondro? Já mám pocit taky 30 let. Taky 30. Ondřej Vecký! My jsme vám teď připravili písničku, kterou máte rád, pane Smočku. Káně na hlodavce, hlodavec
bejt mrtvej nechce. Roztrhat ho na cáry nebude tak lehce. Hlodavec se brání, zuby trápy, Káně mu za tou kouslo kus brat.